Ahoj, zdravíme všechny posluchače podcastu Žít nepřežívat. Vítejte v dalším dílu podcastu ze série Pod pokličkou. Pod pokličkou tedy se vaří vše možné nové věci. Je to takový freestyle rozhovor, abyste se do, a, nějak dostali za oponu toho podcastu, co my tady děláme s Pavlem. A dneska je to výjimečný podcast, protože se budeme povídat o... Takový možná další fázi toho podcastu. Uvidíme, jak se to všechno vyvine, protože jsme založili Patreon. Ale než k tomu přistoupíme a než vysvětlíme, jak vlastně si tohle všechno představujeme, tak bychom nějakým způsobem vám rádi nastínili takovou genezi, ten příběh toho našeho podcastu, jak to bylo od začátku a kde jsme vlastně teď. Ahoj Pavle, máš k tomu něco? Řekni nám něco o Genezi. No ahoj Ondro, no dneska jsem si říkal, že je to opravdu takový pod pokličkou, ještě bych skoro řekl ožehavý, protože do jistý míry se podíváme pod pokličku, ale ještě jako do peněženky. <laughs> Co ještě? Samozřejmě velice taková citlivá věc, se dívat lidem do peněženky nebo na nějaký finance. A to, to, asi co, proč, proč se na to chceme podívat, protože že jo, když jsme vlastně začínali, tak jsme, že jo, tak já nevím, a už to je neskutečný, jak ta paměť selhává, ale nějakým způsobem asi ta myšlenka vzešla od tebe začít dělat podcast, kde bychom něco taky dělali, nějak jsme se do toho vrhli, začali jsme to jakoby Spíš, jo, spíš nám šlo o tu myšlenku a technicky jsme prostě použili to, co jsme měli, nějaký iPady, nějakou tu tehdy ještě tu aplikaci, co tam je zadarmo, že jo, v iPadu a začali jsme to rozjíždět a potom, jak jsme to chtěli dělat čím dál kvalitnější, tak jsme postupně jakoby dokupovali vybavení, dokupovali nějaký aplikace, já nevím, co všecko a teď vlastně, když jsme si to nějak jako schrnuli, tak jsme zjistili, že jsme do toho dali vlastně 30 tisíc dohromady teda, víc teda Ondra, s tím, že v tom vůbec není náš čas, jo. Takže hmm. přeci jenom člověk, když tohle to vidí, tak si říká, wow, to jsem si ani neuvědomil, že, že vlastně tolik jaksi financí jsme do toho vložili a zároveň to chceme ještě rozvíjet a tak vlastně jakoby, jo, jsme teda si s lepším během toho loňského roku jsme řešili, kudy a jak a jak vlastně tu stránku našeho podcastu řešit. Tak jestli bys třeba ty řekl, Ondro, jak se to u tebe vyvíjelo, tahle dimenze peněženky našeho podcastu. Přečte mm -hmm. řeknu, možná jenom ještě uh, nastíním, jak vlastně ten náš podcast už. Dlouho děláme. A teď koukám, dělali jsme. První díl jsem nahrál 29. srpna 2021. To je to už je fakt tak dlouho. To už je tak dlouho, no. Máme asi 125 epizod nebo kolik, takže už to je fakt opravdu dlouho. No a jak říká Pavel, no, nezabere to pouze nějaký finance, ale zabere to hlavně ten čas. Já jsem to odhadoval, že mi ta měsíční investice do toho podcastu je něco mezi nějakýma 15 až 20 hodinama. Ty to máš trošku méně, protože neřešíš tu technickou stránku. Ale říkám to spíš jenom tady pro kontext, že to není úplně sranda, že to dá práci, protože opravdu nechceme pouštět do éteru něco nekvalitního. Chtěli bychom opravdu přinášet lidem takovou hodnotu, která, která jim ideálně fakt v tom životě pomůže. No, ale abych se vrátil k té tvé otázce. Tak, že jo, člověk když začne přemýšlet nad tím podcastem nebo celkově nad nějakou digitální tvorbou. Tak model, který mu vyskočí v podstatě všude, tak je ziskový model. Dělá se to prostě tak, že nějakým způsobem vydáváš kvalitní ten content, lidi to poslouchají, ten to, to audience se nějak nabaluje. Což se nám taky stává, prostě nějak, nějak to, ty odběratele i posluchači rostou a ti autoři potom udělají nějakou stopku a převedou třeba kus toho obsahu do placené formy. To je jako plný standard v té v v digitální tvorbě v podcastech. V podcastech se to dělá velmi často, že buď třeba půl epizody je free a další půl epizody si musíš zaplatit třeba nějaký Patreon nebo něco takového, aby si to mohl doposlouchat. Nebo se dělají třeba jenom nějaký celý epizody, nějaký fakt jako special, že jsou právě za tím paywallem. No ale tohle to jako úplně není to, co by jsme chtěli dělat. Já ještě to zastavím, protože tohle to je jedna, jedna možností možnost jako monetizace, ale že jo, ještě my vlastně loni na jaře jsme trošku jakoby koketovali, nebo jsme směřovali k tomu, že, že i jako tady budeme dávat prostor určitý jako reklamně, nebo podpoříme třeba, nebo podpoříme, že, že, bude to, že my dáme k dispozici tady nějaký ten čas toho podcastu a bude to, jako kdyby se to fakt spočítá podle toho, kolik posluchačů třeba si to poslechne, tak potom za to třeba bude nějak adekvátně nějaký finance, který zase, oni samozřejmě by byly použití na rozvoj toho podcastu, ale v podstatě je to, jako kdyby sponzo. Jako, máme tady placenou inzerci, dá se říct, jo? Takže to byla další jako dimenze, kterou jsme promýšleli, kde jsme vlastně už byli docela daleko v tom, že by to třeba se uskutečnilo. A tam to tehdy trošku narazilo na mě, že já jsem nějak, zase, jak už, jak už jsem. To tobě říkal mnohokrát. Já rozhodně nemám nic proto, proti tomu, že to je špatně, když to někdo dělá. Jo? Já sám poslouchám podcasty, kde to taky je, že vám mnohí ti třeba na YouTube to dají vyloženě do toho videa, protože aby zase to nebylo, jako kdyby, jak bych to řekl, aby si z toho nebrali YouTube, tak, tak vlastně si to dají vyloženě součástí toho. A já to chápu, já to respektuju, vím, že potřebuju z něčeho žít a rozhodně si nemyslím, že to je špatně. Jenom já jsem tehdy vlastně nakonec vnímal, že já úplně asi touhle cestou nechci, protože vlastně pro mě ten podcast stále je to, že to chci spíš mít jako něco, co patří do toho jako koníčku, kde samozřejmě jako to neznamená, že, že chci na tom prodělávat peníze, ale, ale nevím, jestli tam chci mít takovýto jako produkt a, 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 a nějaký finance a takhle jakoby si na sebe vytvářet ten tlak, jo. Ale jako pro mě to bylo spojené teda i s určitou cestou, jako kterou jsem, na který jsem se dohodl s Bohem, takže to ještě byla teda ta moje osobní. Takže jenom to, tam si přidat, že tam bylo i tohleto přemýšlení, jako jo. To jsme vlastně loni na jaře, jo, byli tady v tom, jako kdyby tahu, který potom ještě trošku se změnil. Tak když bys řekl, jak, jak ty zprožíval to minulý jaro, nebo jak, jak jako, co se odehrávalo na té tvý straně? Jo, jo. Hele, já, já jsem že nad tím přemýšlel takže nechci zamykat ten nějaký obsah za ten paywall. Tak jsme teda začali přemýšlet na té reklamě, kde bychom začali spolupracovat s nějakýma inzerentama, který prostě mají produkty, kterým opravdu věříme a třeba sami využíváme a víme, že bychom jako za jejich kvalitu dali ruku do ohně. Ale právě už to šlo jako do toho, právě jako hodně toho biznisu, jako že bychom jim museli dělat různé ty smlouvy a, a, právě no, už by byl člověk takový, prostě by ho to táhlo, nemohl by si to m, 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 jako říct, teď si mi nechce udělat podcast, tak ho neudělám, ale protože prostě mám tady smlouvu, tak ho udělat musím a mohla by se z toho vytratit taková ta radost, navíc ty jsi to vnímal v tomhle tom taky špatně. No, tak já nakonec jako ze začátku jsem byl z toho takový docela rozpačit, jsem si říkal, jako, co budeme dělat, hmm, jak to vlastně můžeme udělat. ale potom jsem si řekl, já nechci ten biznis tahat do toho podcastu. Já toho biznisu mám ve své práci dost, a nebudu to jako zastírat, že potřebuju tady peníze na, na, podcast, aby mě to užilo, protože prostě podcast vůbec není platforma, kterou ani v dlouhodobě perspektivy přemýšlím, že by mě měla živit. Prostě živí mě to podnikání, který dělám já, ta moje práce a chci, aby ten podcast bylo něco, něco, co ze mě tak jako, co dávám, taková služba, služba veřejnosti. <laughs> Hele, zkus ještě tohle, jako protože to je strašně zajímavá myšlenka, teďka myslím i obecně, vůbec obecně, z hlediska našeho podcastu, vůbec z toho prostoru. že jo, to jsme měli potom takový ty rozhovory, jaký je rozdíl mezi ziskovým sektorem a neziskovým sektorem, jo? A teďka, jak, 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 to, co v tobě dozrálo, třeba i tady v tom, teďka si řekně, nějakou dimenzi, ale co, co, ještě něco, protože já si pamatuju, že když jsme to měli nějaký rozhovory, když se s ptal, počkej, tak jak ty chápeš teda ten nezisk a jakože zároveň teda nějaký peníze třeba si zase, protože teďka děláme Patreon, kde jako, jako nějaký peníze jakoby chceme získat, nebo, ale je to trošku jiný myšlení, než jako, že je to produkt a za to peníze. Tak jak, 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 jak se u tebe vyvinul, nebo kam se posunul z hlediska právě toho rozdílu ziskový a neziskový sektor, jo? Protože ono vlastně i ty knihy, co já teďka jsem dělal toho, Uh, Jima Collinse Great by Choice, kde on se vyloženě soustředí na ziskové firmy, ale já z toho velice čerpám pro ten neziskový sektor. Zároveň, když mluví o leadershipu, tak říká, že mnozí ti lídři by měli chvilku ochutnat nezisk, protože tam to funguje jinak a člověk tam musí jako přinést ještě víc nějaký energie nebo něčeho, protože lidi nejsou za to placený nebo není ta, nejsou tam ty peníze jako ten hlavní motivátor. Jo? Nebo hlavní, on ani, ani v tom biznisu není nakonec hlavní motivátor. Peníze, ale hraje tam možná klíčovější roli nebo nějakou výraznou. Tak co ještě tady v tom se třeba odehrálo u tebe v tom minulém roce, jako z hlediska tady mm -hmm. toho. Rost, jakoby rozlišení těch oblastí a zároveň průniku těch oblastí. Jasně. Jako, že podnikání děláš, že jo? protože podnikání děláš za účelem zisku. Ten zisk potom můžeš si buď sám vyplatit, anebo ho dát do rozvoje, což je pro, pro, mě blížší, protože ten zisk neberu úplně jako, že to je všechno něco, co si zaslouží ten, ten podnikatel, ale spíše to je jako nějaký správce, který to má tak znova rozpustit mezi, uh, mezi, ty zaměstnance a zároveň do, do rozvoje té firmy. Ale co bych řekl, když nad tím teď tak přemýšlím, jaký je jako rozdíl toho zisku a nezisku, tak je, že ten nezisk toho podcastu, o kterém tady teď se bavíme, o kterém přemýšlíme, je v podstatě, že ten rozvoj je boostovaný nějak tou komunitou. Že prostě komunita věří té myšlence a věří tomu, že uh, že opravdu je dobrý to nějak podpořit. Není to tak, jako že my tady máme nějaký produkt, který předkládáme před toho jako zákazníka, který nás tady poslouchá a on nám za to něco zaplatí a my z toho zisku potom můžeme rozvíjet dál ten podcast. Je to spíš o tom, že my tady vytváříme celý nějaký myšlenkovej vesmír, který uh, spolu snad nějak jako trošku hraje. Nějak dáváme to takhle uh, Všem těm posluchačům na stříbrném podnose a říkáme si: Hele, tady to je, to je to, co my dokážeme, o co se snažíme, a jestli vám to dává smysl, tak vy to můžete podpořit. Můžete to finančně podpořit ne proto, aby my jsme z toho měli nějaký zisk, ale proto, aby se ta myšlenka mohla rozšířit k dalším lidem, kterým to může pomoct stejně jako vám, anebo se rozšířit ten projekt Žít nepřežil v nějaký další formy, ať už to budou nějaký, já nevím, webináře nebo setkání nebo cokoliv. No a že jo, když, když to říkáš takhle, takže jo, pokud komunita má něco podpořit nebo v tom neziskovém sektoru, tak tam musí být myšlenka, která chytí za srdce, že jo, nebo která jakoby má nějaký přesah a zase to možná je dobrý teďka říct jako tak, jak zase třeba já o tom přemýšlím, nebo nás, snad jsme se i shodli na tom, že to, že chceme nabízet tyhle ty věci vlastně zadarmo, není tak, že bychom chtěli na, jakoby dumpingovat ten, ten jako trh, já nevím, s těma produktama pro osobní rozvoj, ani že bychom to viděli jako... Špatný, že někdo si za to peníze jako říká, to, to, to jako naprosto já teda respektuju. Ale to, co je asi náš cíl, nebo co je ta myšlenka za tady tím vším, že chceme, aby se ty věci leadershipu a osobního rozvoje dostaly k lidem, který z různých důvodů. Jo? Teďka já nechci rozbírat důvody, ale buď by asi nikdy nešli na nějaký jakoby seminář nebo coachingový, nevím co, školení, nebo který prostě by odradilo buď cena, nebo vůbec to biznisový prostředí. Ale zároveň věříme, že jim to může pomoct. Že vlastně to nakonec některý ty, nebo mnohé ty věci, které jsou v této oblasti, můžou člověku pomoct v rodině, můžou mu pomoct vlastně v jeho práci, i když je zaměstnanec, nebo i když není žádný šéf firmy, nebo, nebo mu můžou pomoct v sousedských vztazích, nebo v tom, když se angažuje v nějakým kroužku, nebo v nějakým koníčku, jo? že vlastně tam všude nějaká ta moudrost toho, tady z toho leadershipu a rozvoje osobního, může být prostě pro člověka pomocí. Že? A chcem, chcem, vlastně v tomhle podcastu přinášet lidem nějakou naději, že věci se dají dělat a dají se dělat tak, že přinášejí nějaký pozitivní ovoce nebo kroky. No a tenhle ten podcast je teda zaměřený na to, podívat se na tu oblast osobního rozvoje, vedení a vlastně přinést lidem to nejlepší, co snad pro ně může být pomocí, aby ve svých životech mohli přinášet něco dobrýho tam, kde jsou a sami z toho mohli být jako potěšený nebo mohli mít radost. Jo? Takže já bych řekl, že tohle je asi taková jakoby nějaký, nějaká myšlenka v srdci toho, co chceme dělat. A vlastně to potom je otázka, jestli tohleto lidi budou chtít podpořit i finančně v tom, že chtějí, aby aby tohle, co jsem teďka řekl, a ještě to určitě jde rozpracovat a nějak třeba jakoby ujasnit, jasnějíc takový ty, ať už to vezmeme podle třeba teďka čtu toho Jima Kolince, jakoby hodnoty, poslání, mise, jakoby ten cíl, jo, a potom nějaký strategie a taktiky, nebo když použijem synka, proč, jak, co, tak vlastně tohle je v našem jádru a to, když to lidi vezme za srdce, tak třeba budou ochotni e, to podpořit i finančně. Zase tím, že to posloucháš, že třeba někomu řeknou, hele, to je dobrý, poslechni si to, jestli by ti to třeba pomohlo, ale zároveň někteří třeba budou mít i tu chuť a já nevím, připadne jim smysluplný to podpořit i finančně, aby se to mohlo ještě rozvíjet a dostat ještě k více lidem. Mm -hmm. Jo, jako ten, ta hlavní myšlenka fakt toho našeho podcastu je takový ten, ten kontrast mezi tou bezmocnou obětí a toho, že je naděje něco udělat. A jestli tady ta myšlenka je opravdu tak nosná, což my věříme, že je, tak věříme, že to má schopnost opravdu jako velmi pozitivně ovlivnit spoustu lidí. Když to třeba jenom vezmeme, nahráme epizodu, kterou si poslechne tisíc lidí, dejme tomu, že tu epizodu doposlouchá nebo chytne tu hlavní myšlenku 500 lidí, třeba polovina z toho. A když si vezmeme třeba těch 500 lidí, kteří to začnou aplikovat na svoji nejbližší rodinu, třeba dalších pět lidí, tak najednou už máme 2500 lidí ovlivněný nějakou pozitivní myšlenkou. A že mi přijde, že opravdu pak, že by se povedlo, že ta komunita tady tu myšlenku podpoří, že my opravdu budeme moct ten podcast dělat na takový vyšší úrovni, budeme si moc zaplatit nějakou tu lepší propagaci a všechno možný, tak že touhletou myšlenkou žít, nepřežívat, přinášet nějakou tu naději, nebýt bezmocnou obětí, tak můžeme zasáhnout uh, hodně lidí a že to může uh, i to, to smýšlení toho našeho národa třeba v nějakém smyslu pozitivně ovlivnit, protože, co si budeme povídat, ten náš jako český národ nebo obecně český člověk byl historicky bytej dost a máme to v sobě tak jako zakódovaný, že něco zkusím, ale oni mi to stejně seberou a ono to zase nevyjde a že jako se můžu snažit o co chci a, a, a prostě taková ta bezmocná oběť. No já si myslím, že prostě je to takový celosvětový fenomén, ale v něčem bych řekl, že my Češi to máme v sobě fakt jako hodně, že já když se pohybuju v tom, v tom biznise, tak já vidím, že prostě Češi jsou fakt strašně chytrý a šikovní lidi ale jako podceňují se hrozně a, a je to takový smutný, no. Myslím si, že to fakt vychází z toho, mm, já jsem teď třeba zrovna četl knížku, jak jsem začal podnikat. Ta vyšla někdy mm, na začátku 20. let v nějakých jako podnikatelích, jako je třeba Batě, ale další jako lidi, co byli stejně starý jako on. A to je úplně hrozný to číst. Tam je vždycky jako dovětek, jak, jak ta firma skončila. A tam je prostě vystřelilo to úplně jako šíleně. Oni do toho dali že krev a pot a potom přišla jedna válka druhá válka, tak to ještě jako nějak zvládli a potom přišli komunisti, sebrali jim to a šmitec. <laughs> to je úplně jako se, se, se nedivím, že tohle nějak sobě máme, takovou tu beznaděj, že když tady jako si někomu něco povede, tak ho rychle jako dostane po, po hlavě. Ale třeba je, je, je jako nový den, třeba fakt jako ta, ta, budoucnost toho našeho národa v tomhle může být jiná. Já věřím, že jo, a že, že, tady ta myšlenka toho našeho podcastu může tomu i přispět. No, nebo já bych ještě řekl, že, že jo, tak, taky jsme to už tady trošku o tom povídali, že já nevím, já to vnímám, že žijem v nějaký zlomový době, jako z hlediska minimálně toho západního světa. No a teďka je otázka, co do tady té zlomové doby, nebo do tady toho jako procesu změn, kdo přinese. Jo? A jako to, co asi my chceme přinášet tady tím podcastem, je nějaká naděje, že se s tím dá něco dělat. Že člověk nemusí v tom někdy zmatku a že se věci třeba hroutěj nebo nějak se mění, že to neznamená jakoby to zabalit, ale naopak, že čím více se toho mění, tím je to větší šance a příležitost tam přinést něco pozitivního, teda vzít nějakou tu zodpovědnost za tu svoji sféru vlivu a přinášet tam něco, co bude nějakým způsobem pozitivní, co bude jako dobrý pro, pro mě, ale zá, zároveň i pro to moje okolí. Takže a ještě, ještě jako když jsi zmínil uh, ty, ty, to, to první půlku 20. století, tak ještě tam, tam nějak, že tam nějak v těch 30. letech ještě byla nějaká ta krize, jako jak ona byla v Americe na burze, ale vlastně to uvolnilo celý svět, že tam byla válka, ta krize, kdy byla nějaká ta i mě, jako měnová reforma, najednou lidi prostě přišli v uspoři, a pak válka, jo, takže tam byly, a pak umy, takže tam byly vlastně čtyři, pokud já tak jako čtyři jako fakt neskuteční zářezy, který způsobili to, co říkáš, no, jakože, že v něčem, ale zase právě úžasný, že jo, to, to týká jako, že že to je to, co jsme si teďka povídali chvilku předtím, než jsme začali, jo? Jakože, že, v něčem je to, jako v něčem je to furt, jak jsem já, já, pozadu, jako, jo, protože jsme tady povídali ještě s Ondrou předtím, než jsme začali, že já vlastně dělám i takový jako přípravy na manželství, protože jsem farář a tak dále. A vlastně jsem si uvědomil, jak vlastně právě tím obdobím asi komunismu, ale vlastně i těch 30 let od revoluce, jsem tam moc netematizoval něco jako dědictví po rodičích a teďka myslím to materiální. Jako samozřejmě, tam se tematizuje, co si přinášíme za zvyky a tak, ale myslím si, že minimálně tvoje generace, Ondro, vlastně mnohem víc. Už to bude otázka, když se vlastně vezmou dva lidi, kteří jsou jakoby z různých, bych to řekl, z různě zajištěný jako existence. Jo? A to, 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 přináší otázky. Jako může to být požehnáním, protože, jo, protože právě třeba tatínek vybudoval firmu, která prostě už je jako prosperující, jo? má tam i zaměstnanců a teďka ten druhý v tom páru je prostě z jiného prostředí. A zase já teďka vnímám jako něco, něco pozitivního, že teda už zase od té sametové revoluce tady máme jakoby nový kontext, nový věci, který jako říkám, nějakých 40 nebo 50 let se to, jsme to nemuseli řešit v, tý, v, tom našem jakoby, českým rybníku, ale teď to jsou jako otázky a zase ono, samozřejmě, bude se říkat ty negativní příběhy, jak se kvůli tomu lidi rozhádali a jak, jak jako někdo někoho vidědil. ale zase, ten, asi ta, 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 cíl našeho podcastu je hledat ty pozitivní cesty i ty příběhy, které pomůžou, vezmou vážně ten, tu výzvu, tu otázku a zároveň budou hledat tu cestu, která pokud možno bude jako dobrá. Ne, ne že bude jako, že to povede k tomu, že si na to zase budeme jenom stěžovat, že tady jsou teda bohatý lidi a chudší lidi a nebo oni nejsou tam, ty, tam nejsou chudí, oni spíš jsou jinde, že jo, když člověk má příjmy statisícový, milionový nebo miliardový, to jsou rozdíly, že jo, asi člověk pak žije různých já nevím, různý styl života tak, no tak to doufám, že jsme asi tím tím, že ho nějak tak jako obešli celý to, celou tu myšlenku, která stojí za tím podcastem. Já doufám, že to na posluchače tak působí i normálně z těch našich klasických krátkých epizod, že něco takového dlouho chceme sdílet. A právě jako na tomhle základu bychom chtěli zkusit teď vybudovat komunitu, kterým tady ta myšlenka dává smysl a který by podpořili tu myšlenku na Patreonu. to vlastně patreon.com, hlavně žít nepřežívat. A máme tam tři možnosti, jak přispět. Jsou to tři takové úrovně. Jedna úrovně je fandím, druhá věřím a třetí investuji. Ta úroveň fandím, to je o tom, že Prostě to, co děláme vám dává smysl a přináší hodnotu a že tomuto projektu fandíte a chcete ho měsíčně nějakou částku menší podporovat, tak si jsme si řekli, že byste to mohli podpořit jedním kafíčkem nějakýma 70 korunama. Když což, Praze, byl... což už, v Praze, což už v Praze skoro ani nestačí, to je drsný. Tě. Tady na Bořislavce, když si dám kapučíno, tak je to 95 korun. To to je, je jaký jsem včera byl, že v Praze v kavárně, a taky to bylo nějaký 90 korun. <laughs> Takže takovým nějakým kafíčkem, řekněme v nějakém menším krajském městě. <laughs> Takže to je taková první úroveň, 70 korun měsíčně. Druhá úroveň, to je zase pořád vyšší, to je 700 korun měsíčně to je tak, že tomhle projektu opravdu věříte, proto jsme to nazvali Věřím a vnímáte tu důležitost v zprávy, kterou nějak tady se pokoušíme šířit i ten potenciál té myšlenky pozitivně měnit ty životy lidí, kterých se to dotýká a chcete se stát takovou významnější součástí mise a podpořit a, to fungování. 700 korun, já nevím, Pavle, já mám, ani, mám prostě různý projekty, Nebudu asi říkat, kolik jich je jich docela dost, který podporují nějakou takovou podobnou částkou. A je to často právě o tom, že člověk si to že už rozmyslí, kam dá 700 korun, to už je docela dost velká částka. Ale prostě, když vidím uh, někde, že někdo dělá dobrou práci, dobrou službu a že tomu, co dělá, uh, věřím, tak jsem ochotný tohle to dát. Když bychom to zase převedli eh, jako na nějakou takovou praktickou, já nevím, že za 700 korun to ani s manželkou nedám večeři v Praze, no, ale eh, jako když půjdeme do nějaký jako... <laughs> když to bude ještě s, nějakým, s nějakou zase slevomatu, tak je to jedna večeře, dejme tomu, no, jako taková fakt jako spíš lacinější teda, jako. <laughs> Potom tady a taky, ještě taky vlastně na večeři, takhle na večeři jdeme s manželkou taky jednou za měsíc nebo spíš už teď je, za dva, takže jako ono to, to je vlastně, <laughs> já jako když to takhle chceme by ještě nějak zařadit do těch rozpočtů, který člověk asi má a ještě jako zase, já ještě připomenu radši ještě jednou připomenu to, co už si říkal ale když už se o tom bavíme jako Trošku tady jdeme, jako trošku děláme něco, co není úplně, jakoby ten Patreon se normálně používá k tomu, že právě člověk za, za, to, že zaplatí, tak tam má něco, co jako kdyby normální ty ostatní, co nezaplatí, nemají. To my jako takhle neděláme. Ten Patreon používáme jako nástroj, který teda tady je a je jakoby zajetej a abychom nemuseli to dělat tak, že, že, že si tam dáme číslo účtu a lidi by to posílali na náš účet, tak vlastně to jít je přes takovouhle cestu, která je přece jenom taková, jako já nevím, jak to říct, že ono se to takhle dělá proto, aby to bylo jako věrohodnější, že to není to, že si chceme jako namastit kapsy nebo že, že chceme, aby se to posílalo náš účet, když samozřejmě tohle to pak budeme moc tím nakládat a záleží na tom, že nám budete důvěřovat, že opravdu to budeme používat jenom na rozvoj podcastu a na to, že teda budeme moc třeba zkvalitnit ty epizody anebo i právě. Skvalitnit i tím, že si třeba budeme outsourcovat nějaké věci, které my teďka sice děláme jakoby zadarmo, ale berou nám ten čas, který bychom mohli věnovat ještě z kvalitnějšímu obsahu a někdo jiným nám to může třeba nastříhat nebo i, i pomoct tím marketingem nebo něco takového. No tak to byla teda ta druhá, druhý level a třetí level, To jsme si nazvali Investuje a to je 7000 Kč měsíčně. A to je, to, to, to můžeš vysvětlit ty, Pavle, Vysvě, vysvětli nám, jak si tohletu, uh, tohletu úroveň představujeme. <laughs> no, tak ještě, ještě, bych vlastně řekl ke každý té částce jako ještě takovou věc, jakože těch 70 korun, to je prostě jako skvělý pozbuzení, který nám, ty, jak to bude působit pro nás ty finance, jo? 70 korun je to, že jakože my vždycky hledáme tu zpětnou vazbu na ten podcast, tak 70 korun je, že teda někdo si dal i tu práci, že, že jakoby to takhle udělá a jakoby chce to prostě podpořit, jo? takže to je takový pozbuzení a nějakým způsobem to pomůže nám vnímat, že, že tady jsou lidi, kteří tedy to chtějí pozbudit. Těch 700 korun to je vlastně, dejme tomu, zase pro nás možnost zaplatit to, že teda více lidem se dostane ten podcast, že třeba si budeme moct zkusit aspoň tak jako otestovat, jestli by někdo byl ochoten nám třeba pomoct s tím stříháním. Ale vlastně až těch sedm tisíc vytváří to, jakoby, že to je jakoby výrazný rozvoj, protože nám to pomůže třeba koupit nějaký vybavení, který by ještě nám pomohlo. Ale hlavně to pomůže, jako, jo, z, jakoby nasmlouvat ten rozvoj na delší dobu. Jo? Protože vlastně můžeme, teda se fakt jako s někým na dlouhodobý bázi dohodnout na spolupráci. Zároveň dlouhodobější uh, jakoby rozvoj marketingu a toho, jak jo, že teďka to je většinou tak, že, jo, že když ty teda nějak zase něco našetříš a máš, tak uděláš takový spíš jako. Jednorázovější e, reklamy, nebo to, že spíš reklamy v tom smyslu, aby se ten náš podcast dostal k více lidem. kdežto e, ta, samozřejmě, když to bude 10 lidí po 7 stovkách, tak to je vlastně stejný princip. Jo? Když to bude 10 lidí, 7 tisíc, tak vlastně nám to pomůže přeci jenom už se dlouhodobě zamyslet nad tím rozvojem. A proto vlastně to investují, znamená, že to investuje se do toho rozvoje, do toho, že teda to bude moct se ještě jako dostat především k více lidem a zkvalitnit se ta, ta, ten, ten, ty podcasty a nás to uvolní, ještě další věc, kterou já v tom vnímám jako klíčovou, že nás to uvolní k tomu, abychom ještě, ještě jakoby koncentrovaněji se mohli soustředit na to, co, co teda jsou ty naše nejvíc hřivny a jako předat je, protože vlastně úplně, že jo, asi nakonec oba naše hřivny nejsou asi úplně ty technické věci okolo podcastu, ale holty musíme dělat. A pokud bychom je mohli přeci jenom outsourcovat, tak to vlastně nakonec povede ještě ke zkvalitnění toho obsahu a ještě jako větší zaměření na to, aby se tohleto rozvíjelo. A zároveň asi, že jo, teďka jsme začali přemýšlet i o tom, udělat nějaké osobní setkání pro ty, kdo by chtěli. A tak zase, že jo, když už jsme domlouvali nějakou, někde, kde bychom se sešli a teď jako třeba v kavárně, že tam chtějí nějakou útratu, tak člověk zase buď jde do rizika, že to pak všecko teda zaplatí, <laughs> anebo bude mít nějaké finance a bude moct udělat nějakou jakoby akci, která se tady tím jako zafinancuje, protože to už se taky pohybujeme v řádu tisíců korun, jakože udělat někde v kavárně, pronajmout si nějaký prostor a, a třeba tam mít tři hodinové setkání, tak už prostě to, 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 to není ani stovkový, no? to je prostě tisícový částky, spíš se to pohybuje. No? No, jak slyšíte, je to, to hodně. Máme spoustu nápadů, jak to rozvíjet, ten projekt, jak rozšiřovat tu myšlenku, žít, nepřežívat o nové formy. Ale o co jde teď primárně, co by byly ty první kroky, co bychom udělali, tak je, že bychom investovali nějakou tu část, kterou bychom vydali na marketing, protože věříme, že vy, když to podpoříte, tak tím dáváte najevo, že... Tato ta myšlenka je nosná a že pozitivně ovlivnila vás. A díky tomu, že to podpoříte, tak opravdu ten podcast je schopný, nebo my jsme schopní ho dostat k tisícům dalších lidí. Dneska ty různé platformy na to jsou. Já z práce s tím trošku umím dělat, takže ani nemusím na toho najímat nějakého jako drahého marketáka. A opravdu jsme schopni to tyhle ty myšlenky dodat dalším tisícům lidí. A co je hlavní, taky outsourcovat nějakou tu technickou stránku věci, jak už říkal Pavel. Uh, to dělám já, bere mi to spoustu času, spoustu energie a cítím, že tím po, prostě trpí ten obsah. Já, já nemám prostě už sílu, ani čas vytvářet uh, nový obsah. A to není ani o tom vytváření. Já bych řekl, že vytváření to obsahu je možná jako třetina Tý celkové práce. Ty dvě třetiny, to je to, je to čerpání. Člověk prostě musí být v takovém stavu mysli, aby byl jako houba, aby byl schopný přijímat prostě z těch knih, z jiných podcastů a všechno možný, nějaký pozitivní informace, potom si to v té hlavě nějak jako přebrat a vytvořit něco originálního, ideálně jako takový výcud z toho nejlepšího, co člověk za, za ten nějaký čas načerpal. Takže jako to no jako vnímá, a ještě ještě vlastně, že jo, je potřeba říct, že určitá ještě nevýhoda Patreonu je, že tam jakoby to úplně nefunguje, že bychom mohli dát potom potvrzení pro odečtu z daňového základu. Takže pokud byste někdo chtěl vlastně potom byste chtěl nebo potřeboval nebo by, byste to chtěli zařadit do toho, co potom při daňovém přiznání člověk si může odečíst daní, tak to bychom potom rádi, abyste se nám spíš ozvali a e, mohli bychom se snad dohodnout, že máme nějaký, jakoby, nebo já jsem zase součástí nějakých spolků, kde by to šlo jakoby Takovýmhle způsobem udělat, a samozřejmě třeba pod tím Česko je nový den, tam to vyloženě mám, jakože to vlastně dělám, nebo dal jsem tam ten odkaz i na náš podcast, takže tam by šlo potom poslat ty peníze, člověk by dostal to potvrzení pro daňové přiznání a zároveň bychom potom z toho mohli čerpat, že bychom vlastně potom mohli jako kdyby vyfakturovat nebo nějakým způsobem si nechat proplatit ty věci, které který třeba zaplatíme, co jsme teďka říkali, ať už ten marketing, nebo i kdyby to bylo nějaké vybavení, anebo e, něčí technickou podporu. Jo, protože zase, že ono ještě ta technická podpora, ono se tomu říká ještě ta postprodukce, ta, já vím, že když jsme teďka řešili zase ještě v jiné oblasti e, videa a tak, tak ta postprodukce vlastně je, když se dělají tyhle projekty, tak ta je skoro jako já myslím, dražší, ale jako skoro stejně drahá jako ta výroba, jo, protože to, že ten člověk to pak musí projít, že, že, že to musí nastříhat, že, že tam musí zkontrolovat zvuk, to je vlastně tolik času a musí na to mít nějaké vybavení a tak dále, že to je vlastně, jako pro mě to samotného bylo, já myslím, objevný, no ale netušil jsem, že to je vlastně až takhle, jako hodně, jo, jako, že, že ta postprodukce je hodně náročná finančně i časově, a ty částky, když člověk chce takovýhle lidi si jakoby nevím, zaplatit nebo tak, tak jsou teda dost jako vysoký, ale odpovídají tomu, že ty lidi tomu opravdu musí věnovat hodně času a energie. No, mm -hmm. no a z těch jednorázových jako nějakého toho vybavení, mně by se fakt líbilo, kdybychom si mohli zařídit uh, nějaký kvalitnější studio, uh, dobře osvícený, dobrý kamery třeba z více úhlů, že opravdu bychom mohli posunout ten podcast uh, i o tu vizuální stránku, uh, protože, to se budeme povídat, prostě YouTube funguje z hlediska jako toho doporučování a růstu uh, to, těch diváků úplně nejlíp. Takže kdyby se nám povedlo opravdu ten, op, uh, ten podcast nějak přehodit do, i do té vizuální formy, tak by to bylo super. Navíc Pavel, že ho bydlí v Praze, má kontakty na spoustu hodně zajímavých lidí, ale bojuje hodně s technickou stránkou, takže kdybychom bychom Přesně opravdu. Tak. Měli? Jako já těch lidí <laughs> už mám spoustu, mám, mám i seznam lidí, který bych tě chtěl, chtěl pozvat na ten rozhovor, že jo, A když jsem dělal naposledy s tím Honzou Travokoupilem. Tak já, na to na mě nebylo tolik vidět, ale jako vnitřně jsem byl strašně nervózní, jestli, jestli funguje zvuk, jestli tamto, jestli tamto, jakože a jestli vlastně jsme se, no prostě ta technická stránka věci pro ty rozhovory bych já, abych je mohl dělat ještě víc a jako mohl v tom být uvolněný, tak, po, tak bych právě potřeboval mít tohleto zajištěný a a třeba i člověka, který by tady byl a jako on by to řešil, abych to nemusel řešit já a mohl se soustředit na ten, na ten rozhovor jako takovej, že jo? Protože pak vzniknou jako mnohem lepší ty rozhovory, když já se můžu soustředit fakt jenom na to z toho člověka, jako kdyby získat to nejcennější, nebo jako by fakt mít rozhovor, kde se něco odehraje, protože to je něco, co mě nejvíc fascinuje na těch podcastech na YouTube, že a asi jsem hodně ovlivněný Jordanem Petersnem, že prostě ty rozhovory některý tam se fakt něco odehraje, co, co jako, co jako se, by se ne, jako, a to není jenom, že otázka odpověď, že jste to mohli poslat e-mailem, to je právě to, že při tom rozhovoru se může jakoby otevřít některé věci, které pro oba ty lidi jsou objevné, ale pak to strašně baví i ty, kdo se na to dívají, To je vlastně to, proč já se dívám na nějaký takovýhle rozhovory, které trvají hodinu, hodinu a půl a přesto to nevypnu. A samozřejmě některý vypnu, protože právě jsou jako otázka, odpověď, otázka, odpověď, tak no OK, no, ale tam, kde, tam, kde něco se odehrává, tak to je něco, co je fascinující. A teďka čtu, vlastně jsem se pustil do dialogu od Platóna. No a to, že jo, to, to, to jsou, jsou klíčové knihy západní civilizace minimálně. A jsou to dialogy, který jsou fantastický, jako to já fakt jsem fascinovaný a vlastně jsem si je nakoupil a chci je nějak jako si přečíst a některý už jsem čet dvakrát, protože v tom dialogu se něco odehrává, co jako se jinak neodehraje, jako, jako jo já jsem, já rád dělám ty, co děláme, ty jedno, ty, ty by monology a taky že jedna myšlenka, něco tam člověk přinese, ale ty dialogy mají v sobě nějakou sílu, že vytváří určitý prostředí, kde se něco odehrává mezi těma dvouma, co povídají. A ten, kdo to poslouchá, když je do toho vtažený, tak se něco odehrává v něm. A, a, to je něco, co se nedá úplně tak úplně uh, uchopit. Dokonce, jeden, on se Platon to říkal, jakože, že to, co se děje, jako to, jak on chápe ty dialogy, že se dva lidi jako povídají a něco trošku se jakoby křísají a jak se křísají, tak tam lítají jiskry a to jsou ty, to jsou ty jiskřičky, které nám jako najednou něco se rozsvěcí a něco poznáváme a posouvá nás to v životě. Jo. Takže to je to, proč jako ty dialogy, jako furt je, jako rád bych, abychom je dělali, ale teď to trošku jako je, jakoby, ten limit je ta technický zázemí a jako, aby tohle to fungovalo a aby se mohl dělat ty dialogy v klidu, no? mm -hmm. Prostě potřebují na to být lidi a potřebují na to být finance. Říká <laughs> si, Pavle, že jsme to nějak tady představili, tak takhle vám to teda dáváme, milí posluchači. Nenutíme vás k ničemu, ale zároveň Vás vyzýváme, že pokud vám to opravdu dává smysl, ta služba, kterou tady děláme, protože já to opravdu beru jako službu, já to neberu jako nějaký biznis, tak, tak přispějte na chod. Budeme moc rádi, udělám to velkou radost. Jak říkal Pavel, i, i těch 70 korun nám vlastně dá takovou zpětnou vazbu na to, že, že někomu na tom záleží. No, a ještě bych vlastně řekl takovou myšlenku, ještě na závěr, která je pro mě důležitá vždycky, když se o tady těch věcech mluví. A možná jsem to už tady taky říkal, ale zmíním to. V angličtině je to strašně zajímavé, že je, že je slovo vision a pak provision. Jo? A to, to je, mě to připadá úplně geniální, jo? že jako člověk má vizi, že něco chce dělat. My chceme dělat podcast, žít, nepřežívat, už to teda děláme z tři roky, investovali jsme do toho čas, energie a tak dále. To znamená, že máme vision, a teďka to, co tady řešíme, co jsme dneska především řešili, je provision. To je jako, že je to, že, že je ta provize, že je, že je to podpořený i tím zázemím, který je jakoby finanční, materiální, nějaký třeba jakoby technický. A vlastně my tady tím, to, kam jsme se dostali dneska s tím podcastem, že vlastně jakoby testujeme, nebo vlastně hledáme, jak pro tu vizi ještě podpořit tu provizi, aby se ta vize zase mohla ještě víc rozvíjet. Jako Mně prostě se strašně líbí, jak v té angličtině je to v tom jazyce, jako vision, provision. Uh, my, my v češtině taky používáme to slovo provize, ale uh, nedocvaklo mi to v češtině, docvaklo mi to v té angličtině, jo? Kde, kde vlastně vyloženě je to propojený. Že, že jako zase ty finance nemají smysl bez toho, že by byla ta vize. Ta ta musí být, tu si myslím, že máme a už jsme ukázali, že jako snad je co dát, nebo že, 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 těch jako 120 podcastů snad má nějakou hodnotu a je v tom něco, co ani nestárne časem vlastně, že jo? ta výhoda zase toho našeho podcastu, že snad i ty, i ty, i ty epizody třeba dva roky starý, já nemám pocit, že bych jako je měnil. Možná bych zlepšil tu kvalitu, právě, ale, ale, ale neměnil bych třeba ten obsah, že jo? protože pro mě je furt důležitý. Nebo někdy sám, když si to poslechnu, říkám, je to, to, no jasně, A zase mě to pozbudí uh, si to připomenout a nějakým způsobem to ve svém životě dělat. No. Souhlas. Tak jo, tak teda, děkujeme za váš čas a budeme se těšit zase příště a budeme rádi, když se připojíte do naší komunity na Patreonu. Tak jo, měj se Pavle, ahoj. Ty taky.